dort werden wir fahren und die Strecke. Ja. Ich habe elektrisch. Der will nicht elektrisch. Nur ein Stück, 200 Meter. Tady puštěný rádio a zelená vlna v pátek hlásí, že upozorňují řidiče, že zaměstnancům Českých dráh nebo ČSD podařilo na Žižkovi, aby si dávali pozor vidět pozadu až na silnici. Ale jak to bylo? Bohužel jako 15 let možná, jo. Probourali tam tu zeď a byli až na silnici. Nahoru, ne, pěkný krpál. Jsme jeli ještě, když tam byl ten pohotovostní pluk tadyhle, jak se tam cvičili na ty demonstranty. A on tam bude v podstatě zase. No. Nevím, co to je. Tam říkali, že je tak obrovský buzerák, že tam měli namalovaný Václavák. A cvičili si tam zásahy. A to prý cvičili ten Václavák na letišti ve Kvělí. Jo, no. Tam prý měli jako skutečně vystavený jako Makety a spíš jenom pohrádky a to by bylo jako dobře obnice. Na letišti ve Kvělích nebylo to dobře. Já nepamatuji, když se jezdil na Gimplu od nás, tak oni jezdili že nahoru. Vlastně mám letečka, ale když jsme byli až 60. Očíma, tak jezdili. A je rád probil. Přijde už. Říkám, že hosty měl ty opravované. Ale včera jsem vám koukal na jednu věc, když jsme z toho Brna, byli jsme z Blažovic, ale to už je stará pokládka, ale byste viděli, jak nádherně čistý ten škér, i ty pražce, to bylo, když to někdo předtím takhle bral trhnu rýža, jestli nám tak lilo, ale všude tam byly rozhodněný nosy, na polí stála voda. I ty transportéry s těma sítěma, ale tlačok s těma. Ty se podíváš, já někdo na tlačku je tak nastavilo. Tady už jsem taky nejel, ale pěkný tunel je, když se jede v Hostivaře dolů do Bube. Takže máme to, že je Hostivař, ne, to jsou si ujel teď. Ne, Hostivic. Hostivic, jo. Jo. Ženská. Já jsem dělal pilota, jak tady byla výstava toho 150 let na té Masaryčce. Byly tady ty Italové s tím Ferrari. Ne, Ferrari. Ne, ten motorový vůz s těma dvouma motorama. Jeli s tím do Brna, s tím jeli. No ne, já jsem je tady dělal právě pilota přes Hostivice dolů. A ty když viděli ty lesy, jo, teda ty stromy, tak říkali safari, safari. Se kvůli ním učil italsky i rychlostníky a barvy. Bylo tady z celého italského jazyka dodá. On jel i Cloudford, jo, potom. Okay.
Rezek. Napadá na tu novou, vždycky s váma taky jezdí s těma historickýma vlakama. Ne, ale to ne, říkám, že to napadá na novou. No, to tak trošičku jako kulhá. To jsem neviděl. Já tady pamatuju ještě mechanický návěs. To bylo asi 13 let. Má hrba napadá. Jo, tak tady už ty uhelní sklady nejsou. No, to nejsou. A ta zelenina tam funguje. Ježíš, kudy dvě mašiny. Tady jo. Tak tamhle. Už nějak za tou, ne, abysme mu tady. Tak domluvte se teda, jo. To je to, no. Ještě se to dál, ať si to vyfotějí ty dvě pastroje. Jo, jo. Nebo jestli tu jim to projedeme až dozadu? Ne, jsem se vlastně. Dobrý, tvoj. Stejně akorát ty uzáleře koleje dál je ten,
kam dále mají ještě tu otáčecí vyhybku, ne? No. Jak se pošiš, že? Jo, yes. I think you already know. Right? Yeah. Tak jak se pošiš, I'm trying to feel it, yeah? Jetzt bis Freiburg, ja? Ja. Ja, okay. Zu Wechsel Nummer 6 und dann. Ja. Und bis zum Freiburg, ja, dann Sturz. Das war mein Sturz, ja, Mutter. Ja, tam je jahliště. No jak jsme teďka vyjížděli, vlastně jsme se představovali tady z té strany na hlu, tak tam to ještě vedlo dál. Jo, tak pojedeme, jak pojedeme zpátky. Až nakonec. Tady odzáď, teď, tak pojedeme rovnou, ještě pojedeme tak takhle. Štulce. Jo, přesně. Jo. Jetzt hält er nach links, ja. Dann zum Schluss. Ach, ganz zum Schluss. Ganz ja. Zůstaň tady na tom, jo, jistě, jo. Jenom za šestku vyhybku a...
někde na třeba 20 minut, aby se to natáhlo. Stíláš, no, stílaři. Uvidíme tam třeba zase, možná to taky na tým. Takže to teď vytáhneme hore? Ale zase kvůli dvou Tatrankám bych, když bych vycházel někde tam hodinu, tak bych chtěl hodně hodně. Já právě taky. Já se šel konec. Já jako Bohoušovi zase nepovědá, ale já jako fulvaršem Tatrankám všechno. Když jsme i... Ano. Krčí a nahoru, Kačerok a nahoru. Kačerok a nahoru. Jo. Až do Repa. Jo. Až do Repa. Ok, bonus. Takže taková ta třešinka na noc? Taky, no. To jezdí Hamburg, Hamburg je, a to jezdí do, no, to je většinou do Německa. Jezdili Rotterdamy, ty už zrušili, ale teďka jezdí Hamburg jezdí. Bylo by možná dobré, aby moc nevytrkovali kukadla potom, až pojedeme k tomu výtahu, protože tam opravdu jsou klacky jak svině. No. To je, aby to náhodou nebylo. To bude nějaký, jak tam nepojedu. No, tak když tak opatrně a podle toho, podle situace. Pomalu, když tak dál do výtahu, jo? Podle rozhledu, no, podle toho, jak to bude. Chci vidět. Ono to je... Chci vidět. Jo, říkám, podle, když tak ať moc nevystrkuju hlavu, protože tady docela jsou větlo. Já tam nepojedu, jestli to bude to. A tohle je jenom výtah, jo? Tady už není to kulečka, že? Ne, to je výtah. Já myslím, že je to pramen prava. Tady tohle jako... A tady na ten pramen přece šlo taky něco. Na to jezdí. Někde myslím. Já nevím, jestli tady není nějaká to. Já jsem tady ještě jako do toho výtahu. Já maximálně plus. Jo. To pojedeš to s náma.
Máme síť. Máme štěstí, že jsme narazili na tebe. Mě nedělá problém nic. Kdyby tam je tam hlednitý plech, ty kole. No, ale to je pohodě, no tak tam jezdí hexáky, to tady mašinka to taky ustaví. Český, tak fakt jsme smáli, že co? Kdyby si viděl, v Putin jsme jezdili, jsme tady... Tam by jsme jezdili v skále Blaha, a v tým jokách, a jinak by byl rád, to zálo zvlášť, tam těším to tam, kde by jel zase ousla, jste kvěli. Oni jsou rádi furt tam potom jezdí, jo. Prostě jak tam jezdí s těma mašinama, který mají 60. Jo, ale ten plus, to se jezdí tady. Jo, nebo no. Jo, ale to je prostě tady, že je jezdí. Jo, to tady se jezdilo tady takhle a tam dozadu. Jo, ale to bohužel to nebudu jezdit. Jo, to je vidět. My jsme si ho taky nezničili, ten motor, tak. No, tak jsme potřebovali skvěli. A to je jako vašeho klubu, jo, takhle ten motoráček. Ne, Boleslavský, jo. Mladý Boleslavský železniční klub. To si jak tam kluci o to zahrají, mají to ve Skalsku. No hele, ono to je docela prošlo, teď jsem ji dostal, prej, je to prořezaný, ale teď jsem ji dostal. A ještě jsou chanou pracovní pomůcky. Ale jsi zaujímavou pracovní pomůcky. Ale koukám, že tady jsou docela dobrý jabka na slivovici, potom pozbírat. A tady jenom obrátíme a jde. Žádný výstup. Tak na Třebešíc jsme dojeli. Hele, takže víš co, takže tady můžeme potom, tak jak tady na tomhle to můžeš zůstat, na té straně. Zajedeme k té vyhybce tady, co je, k té jedničce. Já ji přehodím do stanice a pojedeme do Malešic. Jo, takže...